Dobrý den, je tu pátek a s ním další sled událostí z Orlicko-Ústecka. Vítejte u zpráv regionu. V tomto vydání jsme si pro vás připravili. Česká Třebová bude mít po volbách méně zastupitelů. Místo 27 jich bude 23. Rozhodlo tak poslední zastupitelstvo města. Městské muzeum v Ústí nad Orlicí zaplnila více jak stovka historických radiopřijímačů. Orientačního běhu v obci Přívrat u České Třebové se zúčastnilo asi 700 závodníků. Město Česká Třebová bude mít od následujícího volebního období nižší počet zastupitelů. Rozhodlo o tom poslední městské zastupitelstvo. Na programu jednání byly také dotace do oblasti sportu a kultury či memorandum o spolupráci s Poděbrady. Jednání předcházela prezentace destinační společnosti Orlické hory a Podorlicko, zabývající se rozvojem a podporou cestovního ruchu. Šlo v podstatě o to, že zvažujeme znovu stoupení do této destinační společnosti. Zastupitelům jsme prezentovali činnost naší destinační společnosti, která vlastně funguje od roku 2009. Program otevřel starosta, který 26 přítomných zastupitelů informoval o činnosti rady. Slovo pak patřilo hostům z Krajské regionální rozvojové agentury, kteří prezentovali integrovaný plán rozvoje území správního obvodu města. Město Česká Třebová bylo vyhodnoceno jako hospodářsky ohrožený území. A integrovaný plán vznikl proto, aby jsme nastartovali znovu některé procesy. Po majetkových záležitostech byla vydaná změna číslo 2 regulačního plánu městské památkové zóny. Došlo i na schválení změny zřizovacích listin sociálních služeb a dalších příspěvkových organizací. Dalším bodem programu se staly dotace. V rámci podpory sportovních oddílů, které se zabývají prací s mládeží a jejich trenérů, tak bylo rozděleno mezi 27 oddílů celkem 3 070 000 korun. Schválena byla například i individuální dotace 60 000 pro účely uspořádání velké ceny České Třebové v cyklomaratonu. Rozdělovaly se také dotace na podporu projektů zaměřených na opravu, údržbu a modernizaci sportovních a kulturních zařízení. Celkem bylo rozděleno mezi 13 spolků nebo nějakých organizací tyto peníze a z toho 12 je z oblasti sportu, jedno konkrétně osada Křivolík pravěká je z oblasti kultury. A celkem tímto způsobem bylo rozděleno 800 000 korun. Schváleno bylo i memorandum o spolupráci s Poděbrady. Toto memorandum vzniklo vlastně na základě ocenění města sportu, protože společně s Poděbrady jsme to ocenění byli přebírat v Bruselu a tam vlastně byl počátek té naší spolupráce. Zastupitelstvo rozhodovalo také o stanovení počtu zastupitelů pro volební období 2026 až 2030, nyní jich je 27. Odhlasovalo se snížení počtu členů zastupitelů na počet 23, tím pádem bude snížen i počet radních na 7. Delší diskuze se rozhořela ohledně dohody o narovnání se společností, která opožděně dodala sociální kontejnery do areálu Peklák. V souvislosti s tím byla stanovena smluvní pokuta. Jsme přistoupili v radě k doporučení ponížit tu sankční částku na 450 tisíc. Která bude započtena proti dílu nebo proti ceně díla. V závěru jednání se o slovo přihlásila veřejnost. Zástupci ze sídliště Trávník, konkrétně z bytového domu Jezevčík, si stěžovali na letité problémy s parkováním. Budu tlačit na to, aby jsme řešili to parkoviště nebo respektive parkování nebo tu lokalitu jako takovou úplně celou komplexně, protože by pravděpodobně mělo dojít i k revitalizaci chodníků, úpravě komunikací. Další jednání zastupitelstva je naplánováno na pondělí 19. června. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Nad parkem Javorka v České Třebové by mohl už za několik měsíců vyrůst sad třebováčků. Svého stromu by se na podzim mohlo dočkat 43 dětí narozených v roce 2022 a 2023 s trvalým pobytem na území města. Komise pro životní prostředí má také v plánu obnovit ve třech městských lokalitách květnaté louky. Pro výsadbu sadu, která by měla proběhnout během letošního podzimu, byl vytipován travnatý porost nad parkem Javorka. Je to projekt právě Komise životního prostředí.
a bude spočívat v tom, že bude určen pro děti narozené v roce 2022 a 2023. Podmínkou je trvalý pobyt v České Třebové. Město má zde v plánu vysadit ovocný sad. Jsme vybrali pouze jabloňový sad z několika starých původních odrůd, například odrůda Matčino, holovouský malináč, Ontario nebo panenské české. Průměrný počet narozených dětí v České Třebové je 145 dětí. My v projektu máme teď naprojektováno 43 stromů, takže uvidíme, kolik lidí bude mít zájem. Jelikož se na tomto pozemku nachází inženýrské sítě, má mít sad a typický tvar. Bude to dvou až třílinijová alej, ale určitě ty prostory budou natolik reprezentativní, že i pro tu budoucí péči a komunitní setkávání poslouží pěkně. Smyslem je zapojit obyvatele města do veřejného dění. Výsadby se bude moci zúčastnit i příbuzenstvo. To nemusí být jenom rodiče, ale může to být akce pro širokou rodinu, může přijít babička, děda, protože to bude spojené i s programem. Do spodní části sadu umístíme orientační ceduly s mapkou, kde ke každému stromu bude na té cedulce sepsáno jméno, komu vlastně ten stromeček patří a kdy se ten člověk narodil. Komise životního prostředí má před sebou další odvážné plány. Ráda by ve městě obnovila květnaté louky. To znamená louky, které byly sekané jenom dvakrát do roka a podpořili bychom tak růst původních druhů, jako byly kopretiny, zvonky. Jedním z cílů je i zachování vody v krajině. Kromě Javorky jsou vytipovány další dvě lokality. Jedna je park československých legií, kde by to bylo na polovině, abychom měli nějakou srovnávací plochu. Další je plocha pod internátem na Skalce. Představa je taková, že část travnaté plochy bude procházet pravidelnou údržbou a část bude upravována pouze omezeně. Vždycky podél té nesečené plochy, podél cestiček budou dvoumetrové sekané plochy a tak, aby to bylo dobře dostupné. A chceme veřejnost také informovat prostřednictvím panelů. Komise životního prostředí působí na místní radnici od ledna letošního roku. Věděli jste, že v květnu tomu bude 100 let od doby, kdy bylo v bývalém Československu zahájeno pravidelné rozhlasové vysílání? Tomuto tématu je věnována výstava Orlicko-Ústeckého městského muzea s názvem 18. května 1923 Vysíláme, přijímáme, kterou otevřela vernisáž. Dvě místnosti Hernichovy vily zaplnila více jak stovka větších nebo menších historických radiopřijímačů. Ty jsou od nejstaršího období, takže od počátku vysílání hned ona polovina 20. let 20. století. Pokračuje to přes 30. léta, pak samozřejmě období protektorátu. Mezi nimi můžete obdivovat třeba rozhlas po drátě. V Ústí nad Orlicí byl velmi populární. Tadyhle máme několik přístrojů, které ve své době byly schopny to přijímat. Není to přijímač sladěním, má pouze volbu hlasitosti. Během roku 1946 vznikl jeden z významných výrobců radiopřijímačů. A Tesla nejprve vyrábí přístroje, které pochází z těch předchozích firm, které převzala. Následuje potom její vlastní výroba, to už jsou 50. léta, máme tady třeba takzvanou rytmusovou řadu, což jsou zajímavé bakelitové přístroje. Do období 60. let se datuje jejich další výrobek, elektronkové rádio. Z dílen této společnosti vzešel i přijímač Máj. Jeho ladění probíhá tak, že pozorujeme, jak se osvětlení stupnic střídá. Podle toho, jakou stupnici navolíte, tak přeskočí osvětlení na stupnici. Vystavené předměty pochází převážně ze soukromých sbírek. Pár kousků zapůjčilo regionální muzeum ve Vysokém Mýtě. Vernisáž výstavy si nenechala ujít řada lidí. O hudební část se postarali František Němec a Mireli Sachs. Místní divadelní spolek Vicena připravil pásmo s názvem Hledání ztraceného hlasu. Pásmo zabírá prvních 25 let fungování rozhlasu od zahájení vysílání v roce 1923 až do roku 1948. Jsou tam nejvýznamnější události, co se týče naší historie i co se týče historie rozhlasu. Tehdy už bylo v celém Československu asi 100 posluchačů. Radiožurnál měl pouhých 10 zaměstnanců a účinkující byli do vysílacího stanu ve Kbelích dováženi starým taxíkem, protože vlastní můst podnik ještě neměl.
Československo jako v pořadí druhé evropské zemi odstartovalo pravidelné rozhlasové vysílání 18. května 1923. Stalo se tak pouhého půl roku potom, co bylo zahájeno ve Velké Británii. Na výstavě najdete i přijímač vyráběný v období druhé světové války. Protože byl zájem, aby obyvatelstvo neposlouchalo cizí stanice, tak na něm nešlo nic moc extra ladit. A to schéma i součástky byly doporučené, dodávány z Německa. Přezdívalo se tomuto přístroj Goebbelsova tlama. Nezapomněli jsme i na naše mladší návštěvníky, tak jsme nainstalovali z 50. let telefony na kličku, že zatočí dítě, zatočí kličkou, na druhé straně kamarád telefon zvedne, protože mu zazvonil a mohou si spolu povídat. Expozici doplňují i zkoušečky napětí nebo řada elektronek. Pokud vás tato ochutnávka zaujala, vězte, že výstava je pro návštěvníky otevřena až do neděle 4. června. Členka fotoklubu Oko Ústí nad Orlicí a Volného sdružení východočeských fotografů Eva Kovářová vystavuje své fotografie v prostorách místního Českého červeného kříže. Výstava Jak šel čas vás zavede nejen do nedaleké Litomyšle, ale také do Benátek či podhůří švýcarských Alp. Fotografie Evy Kovářové se výjímají na zdech dvou místností v přízemí budovy Červeného kříže. Já jsem členkou Českého červeného kříže už několik let a pan Preclík nám nabízí vždycky jako možnost vystavování v těchto krásných prostorách, tak jsem tu šanci využila. K vidění je necelá dvacítka fotografií, které vzešly z autorčina putování nejen po krásách českých měst. Se svým objektivem zavítala také do zahraničí. Mezi její oblíbená místa patří Litomyšl a akce Lázně ducha. Chodím tam každý rok, tak snad se mě povede i letošní ročník, že bych se tam podívala a z toho pak vytvořila nějaké fotečky. No a pak se uvidí, chtěla bych na Slovensko. Výstavu fotografií Evy Kovářové můžete v místním Červeném kříži obdivovat do konce dubna během různých akcí pořádaných touto organizací nebo si prohlídku sjednat individuálně. A je tu sport. TJ Lokomotiva Česká Třebová se už podruhé stala pořadatelskou organizací orientačního běhu. Ten letošní, který se konal v obci Přívrat u České Třebové, si nenechalo ujít zhruba 700 závodníků. Připraveny byly pro ně téměř 40 tratí. Účastníci 5. kola soutěži východočeské oblasti v orientačním běhu se nejdříve soustředili do samotného centra obce Přívrat. Navzdory chladnému jarnímu počasí a teplotám asi 9 stupňů nad nulou se jich tu sešlo přibližně 700. Pořádáme ho teďka vlastně po druhý, loni jsme pořádali poprvé na Pekláku a teďka v Přívratě, protože stejný centrum není zajímavý pro závodníky a je dobrý ukázat závodníkům i druhou část lesa. Poté kroky závodníků, kteří do Přívratu dorazili nejen z různých koutů republiky, ale také z Polska, směřovali ke startu závodu. Ten se nacházel zhruba kilometr od návsi. Startovalo se po menších skupinkách. Závodníci orientačního běhu, při kterém je nutné spojit běh a práci s mapou, se museli popasovat s provlhlým terénem v lesním porostu. Tratě od asi 2 do 6 kilometrů byly rozděleny podle věkových kategorií od 10 do 75 let. Tratě jsme připravili 39. Tratě si myslím, že jsou pěkný, zábavný, někdy to je do kopce, že se musí hodně na fyzičku, někdy to je zase technicky. A jsou hodně blátivý teďka, protože prší. Nejpočetnější zastoupení v soutěži měl klub orientačního běhu z Pardubic, který vyslal více jak 130 závodníků. Po zhruba 75 závodnících měli dva kluby z Hradce Králové. Za domácí tým startoval pouze Aleš Hájek, který v kategorii děti a rodiče obsadil s časem 27 minut a 56 sekund první příčku. Že by nám už konečně jarní počasí klepalo na dveře, jaké budou teploty a máme čekat prosluněné dny, o tom se můžete přesvědčit právě teď. Jsme na konci. Více se nám do tohoto vydání nevešlo. Loučíme se s vámi a jak je u nás již tradicí, zvu vás ke sledování dalšího vydání, a to v úterý. Do té doby naschledanou.